Čau, zdraví vás Kreš.cz z YouTube večernu Borfan a s ním je tady další díl Skyrimu. Tentokrát díl Iron, 41. Tyjo, už nám to celkem se nasčítává. Já jsem jenom rychle koukal tady do inventáře a zjistil jsem, že teda ještě potřebuju prodat tady kožený proužky. Potom potřebujeme prodat, tady jsem někde viděl. Tohle ne. Jo, ty díky. A to bude asi všechno, protože tohle to bych chtěl spíš vytáhnout, ty kouzla z toho. Tak, zaběhneme sem tady do toho, do taverny. Tak, otvírej. A jdeme za tou delfinou. A mně by se teda hodilo, kdyby delfina, počkej, ještě tady dobřem. Kdyby delfina měla tady očarovací stůl, a ona tady má ale jenom alchymický. A je tady. I figured out how we're going to get you into the Thalmor embassy. That would be a bad idea. I'd be too likely to attract the wrong kind of attention. But they don't know you at all. Jo, mě neznají. Já jsem tady jenom arcimák Ledohradské univerzity, ale mě neznají. The Thalmor ambassador, Elenwen, regularly throws parties where the rich and connected cozy up to the Thalmor. I can get you into one of those parties. Once you're inside the embassy, you can get away and find Elenwen's secret files. I have a contact inside the embassy. He's not up for this kind of high-risk mission, but he can help you. His name is Malborn. Wood Elf. Plenty of reason to hate the Thalmor. You can trust him. I'll get word for him to meet you in solitude at the Winking Skeever. You know it? While you're doing that, I'll work on getting you an invitation to Elenwen's little party. Meet me at the Solitude Stables after you've arranged things with Malborn. Any questions? Co se setkám s Malbornem? No moment. Moment, já si tady napřed očaruju tady tyhle ty věci. Takže očarování, naučit se. Ano. Pak tady mám orcské utlumení, naučit se. Tady se naučím. Ne, počkej, ty se ještě nebudu učit. Lukostřelba. Ne, počkej, ty mám vybavený. Tohle se ještě naučím. Proč tenhle ten prsten nejde naučit? Zdraví zvýšení. Jo, to už asi máme. Očarování a zdraví. Mana regenerace. Já zdraví už máme. Jasně. Předmět. No, dobrý. Delfino. Takže já se musím setkat s tím borcem. Nechám si tady z oblečení. Já tohle se nemůžu naučit, proč? Tamto jsem se nemohl naučit. No. Dáme si tady prostě tohleto na stranu. Ještě tady zkontroluji toto a vidím, že všechno máme dobrý. Tak. A mohli bychom zkusit vycraftit. Obnovení výdrže. Tak. Počkej, moment. Přísady, tady. Modrá bylina. A lektvar bez známého účinku. R. Objevené účinky zpomalení, doplňování many, křídlo modrého motýla. Zpomalení doplňování many, hornička modrá, posílení vyvolávání křídlo modrého motýla, posílení vyvolávání, OK. Takže je zpomalení doplňování many. Tak, takže jsme udělali toto. Tak. Ne. Počkej, to jsou. Aha. Tak jo, tak chci odejít. Dobré. A co ty tady hraješ na tu flétnu jako? Tady zavřu. Aha, zavřu. Nechám ho být.
A zaběhnu tady ještě za to, do k voražovskému obchodníkovi. Třeba ode mě odkoupí nějaké ty věci ještě, jako nějaké teďko, co jsem udělal ty lektory. Kamila, nazdar Kamilo. Takže, co máš na prodej? Já bych ti chtěl prodat lektvary. Nic pomalování, doplňování many. Za 94. Berto. Neviditelnosti to si nechám. Lektvar léčitele. A lektvar many, lektvar výdrže, jedu, nápoj odolnosti vůči mrazu. No to už ti nebudu prodávat. A počkej ještě. Ještě bych ti mohl prodat. Ještě bych ti mohl prodat tady zbytek těch přísad, který teďko nebudu potřebovat. Lebo. A jelikož prostě nebudu. Levandule. Tohle taky. A mě sice míra zabije, ale... Ale co už. Zářivý, ten si nechám. Ten se mi líbí. Tak, jídlo, to je jasný, tady prodáme zvěřinu, víno. Tady tykev. Lososí maso. Lososa samotného. A červené jabka. Svitky, tam nic. Tady taky nic, tady taky nic, tady taky nic. Různé. Možná... Ne, tady taky nic. No, tak já ti děkuju, ale ještě bych si od tebe zkoukl, jestli náhodou nemáš, takhle nemáš. Tak. Já se ještě dojím jídlo. Dáme si tady lososa. Ještě něco navíc. Tak a máme se teda dostat kam? Proč se máme zabít vůdce banditů v oblasti Radonou útočiště? Tak to teďko nechci. Víc, tady už jsem byl, ne? Tady už jsem byl, ale tam teďko prostě nechci. Já chci do samoty. A v samotě, tady jsou chamárie, v samotě se setkáme s tím lapíkem. Třenka, dobrý. Takže běžíme do samoty. To zase bude cesta. A dáme si tady pryč vedlejší úkoly. Protože ať nám tam nesvítí, že tam máme zabít toho vůdce. Páč ho prostě zabíjet nechci, chápete? Aspoň ne teďko, jako potom ho klidně zabiju. Ale teď vůbec. Tak, a hledáme modrý bylinky, protože to bylo fakt jako celkem masný elixír. Takže modrý bylinky a modrý křídla. Modrý bylinky, modrý křídla. Jelena necháme bejt. Kecám. Vedle. No tak. Počkej. Tenhle ty šípy nechci plácat, takže si tam dáme. Tady oceláky. No to si děláš prču, ne? To si děláš prču. Dobře. On to věděl, že ho chci zabít a prostě využil jeho tumu, aby se mi vyhnulo mý šípu. On si vlastně zpomalil čas, ale pro nás to nebylo, jako že si ho zpomalil. Protože my jsme ho vnímali úplně normálně, ale on ho vnímal zpomaleně, takže vlastně se dokázal Matrixově vyhnout mým šípům a propočítat to, jakou trajektorii budou mít a tím pádem se úplně dokonale prostě vyhnout či zastavit, aby ho ten šíp netrefil. Jinak tomu nevidím. Ale určitě to bude takhle. Tam nemáme dalšího. Ale tebe už trefím. Letí! Koukejte na to, vedle, ne, dobrý, už jsem se lekl, přímo do páteře. Ochromen a připraven k tomu, aby se podrobil lootování mého tumu. Je, to mi je líto, já jsem ti zabil tátu. Já zabiju i tebe. Aby se neřeklo. Dobré. Co bíjí, zvěřina?
No, jak vidíte, tohle to nejsou už tak na prostě vylevlený zvířata, ty sobové, protože ty už neuměli ovládat tlum a tím pádem jsem je prostě jenom jednoduše zabil. Jo, tam ten prostě uměl zpomalit čas, to je jasný prostě. Není možný, abych se já netrefil. Ne, samozřejmě, pro to, kdo to nepochopili, to bylo hodně sarkazmu a velký joke. Dobrý, ale asi jste se nesmáli, tak škoda, no. Nuž dobrá. Tady chodí slepice, vykrademe jim vejce. Tak, a my potřebujeme přímo zde, tady k tomu kobylákovi, aby nás odvezl tam, kam potřebujeme. Modrý kytky tu nejsou. Tak, hele, ty chci najmout. Chtěl bych do Samoty. Dobře, naskočím a pojedu. Oh, modrý kytky. Dobrý, modrý kytky. Ještě nějaký modrý kytky? Modrý kytky nejsou, dobrý. Motýla taky nevidím. Nevidím motýla. Poprvé v Samotě, no jasně, nejsem poprvý v Samotě. Hlavní město Skyrimu, ano, Samota má tradičně silné, nevím co, protože jsem to nestihl přečíst. Tak, budem se muset zase dojíst. Ještě něco malýho. Třeba toto, tak. Dobré. Takže, zajdem nahoru za tím chlapíkem, který by nám měl pomoci. Tak už jsem koukal do té brny, nebo nekoukal? Asi nekoukal, ale to je jedno. Mohl bych se tady podívat, jestli se mnou kamarádit nechceš. Vyháčkování, to nechci procvičovat teďko, i když. Pacem. Potřebuju. Jasně, není to tvoje vina. 440? Tak si vyháčkujem aspoň o jeden. Nebo o dva. Tak. Děkuji. Co máš na prodej? I když já bych to háčkování nepotřeboval zase tak zkoušet, protože když na to přijdu, tak vlastně D3 mě zabije jako nahned mě to zabije. Bych to vlastně nepotřeboval, protože jestli se pak přidáme k cechu zlodějů, tak tam je takový starodávný paklíč, který vlastně jakože nikdy nepraskne, jakože úplně. Co jsou zase tohle za věci? Modrá kytka taky, hele. Ale to nebude stejná modrá kytka. My hledáme, ale asi nenajdeme. Jídlo nemáš, dobrý, čau. No nemá jídlo normálně, viděli jste to? Modrá kytka. Modrá kytka. Dobrý. Ještě nějaký modrý kytky? Motýly bychom potřebovali. Ať můžeme pořádně zahaslit many, protože peníze jsou potřebné k životu, jak v realitě, tak ve Skyrimu. Tak, co pak to tady máme? Positions. Sorry, you need to go home. Go home and stay there until your mother. You betrayed us. Get on with it. Traitor. You should tell her that her uncle is stunned. Počkej, hej. Stand back. Ne. Stejně ho zabili ho? Ale já jsem vám nic neudělal. Oni ho stejně zabili. Dobře, tak si to načtem. Já bych chtěl si s tebou promluvit. Tak prostě to nemůžem ho zachránit. There was no murder. Ulfric challenged Thoric. He beat the High King in fair combat. Such is our way. Such is the ancient custom of Skyrim and all lords. Excuse me, I'm trying to watch a traitor to the Emperor lose his head. Tak, Java.
Zrádce říše. Běž do Sovngardu, to víš, jo. Uvidíme se. Smutné. Nechcete někdo hlavu? Hele, já ho můžu tady odsud prohledat. Talasův amulet. Sebrat. Ani nemusím tak daleko. Oni mu za to useknou hlavu, to se mi nějak nezdá. Ty seš svině. Not right now. Teď ne. I still can't believe he knew what he was doing when he opened that gate. Some gate guard you were. Oh, I guess it's all over. I expected... Oh, I don't know what I expected. Rogvir, why did it have to be like this? Oh, this drink's on me. Co tam na něj tak šumíš? Oh, if you insist. New in town, right? If you need a place to sleep, head over to the Winking Skeever. Modrý kytky. Nevidím žádný. Jo, moment. Co je tohle? My bychom potřebovali zaběhnout do nějaký taverny, ale tohle to by mohla být taverna. Co to je? Kolčaváka. Jo, umrkajícího kolčaváka. To by mohlo být... Sorry. Welcome to the Winking Skeever, friend. Sorry. Omlouvám se ti. Oni to mají jako ty, jako dekoraci, kterou můžeš ukrást. Ještě by mě tady normálně vzali a popravili za to, že jsem si tady vzal smrtičku. Jo, smrtnička. Dobré. Takže u tady toho divného tuleně, jak oni se jmenují, sekvači nějak tak, nebo šavlozubí kočky, tak se dneska rozloučíme a v dalším díle si promluvíme s naším targetem, naším cílem této výpravy do samoty, aby nás dostal na Talmorský večírek. Takže já vám dneska děkuju za sklednutí a uvidíme se příště. Čau.